The bridge expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Zdarec lidi, zdraví vás, Dizle, se ho zapaříme a já vítám u hry Minecraft. Ano, je to tak, budu hrát Minecraft, po dlouhé době jsem se rozhodl, že budu na zapaříme, opět vydám hru Minecraft a my začneme novým světem. Co tady mám, tak to jsou moje pracovní verze, kde já dělám na filmu kvůli maturitě, takže to by si chtěl trošku pobavit, zapojit se k tomu, jak to má vypadat, tak prostě napište. Nicméně děláme Creator New World, nazveme si ju YouTube. YouTube, tak YouTube, aby to byl originál. Game Mode Survivor, Hardcore, Survival, More World Options, Outlets of Bonus Chest On, Generate Structure World Tag Derotifu a dáme si 01110101001. Tak, ne, počkej, to máme 4 místa, takže tak. Create a New World. Jdeme na to. Docela se těším, Minecraft jsem nehrál, prakticky jsem hrál naposled od 1.6, ani to jsem nehrál pořádně. A už se nám generuje svět a už jsme vygenerovaní. A kdybyste se tady, proč mám tak málo čanků, tak je to kvůli FPS, který má 200 FPS. Cože? Počkejte. Jak můžu mít 200 FPS? That's overpower. No pecka, takže mám half moc brutal FPS. Je to žerou na snapshotu. A už jsme tady dostali truhlu. Já jste si mluvili všimnul, že mám trošku vetřelca, takže mám vetřelší skin. A my se ta hnedka už vydáme na cestování snapshotem pomocí Minecraftu. A já se teda ještě podívám, trošku dám dolů zvuky. A dáme ještě video settings a dáme tak... Zkusíme 8 čanků. 200 FPS k moje vytěžení procesoru. Ty bro, ty snapshoty jsou dobrý, oni to trošku optimalizovali. Pecka. 95 vytěžení procesoru. Au! Tak to je dobrý, to se mi naprosto líbí. Samozřejmě víte, že mám, jak ty se můžete podívat, vetřelec. Tak to je pecka, tyjo, to jsem nečekal. Je, yeah, breedy, hnedka bereme breedy. Co to, ne, mě tam naskočilo, že chci něco instalovat, ale já jsem nechtěl instalovat nic vůbec. Jo, asi jsem to trošku přehnal s těma čankama. Máme 5. Minima full screen off, hraju bez full screenu, mám tohle z toho, ano. Tak. A já si myslím, že už můžu vypnout tohle a můžu se věnovat plnohodnotnému hraní. Takže, objevili jsme se na poušti a já se těším, že tady trošku prozkoumáme svět, hrajou na hard, aby to bylo mnohem víc cool a zajímavější. A stále si myslím, že ještě musím trošku optimalizovat ty chunky, abych... Sice se omezím o tohle, ale zase to vytížení procesoru nechci mít, protože aby se vám to video až tak moc nalagovalo. Nicméně teď to si pamatuju, že součástí toho... Jejda, máme nějak moc vytížený procesor, takže občas to lagne, to je nepříjemné. Tak, podíváme se, co je tady v poušti, už se těším, protože... Nevím, proč jsem se zrodil na poušti teda zrovna, ale budiš. No, sobě sama voda. Nuda, poušť, to je nuda, prostě nuda, nudná poušť, když bych chtěl být někde u lesa. Hezky u lesíčka, v klídečku, chápete to? Co? Co jsem to říkal? U lesa, v klídečku? Kurva, co to je za stromy? Ty vole, zlepšili generování světa, nebo co? Samozřejmě, že se vám to laguje, protože načítám čanky, že ano, ale... Co? Taková temnota? Co to má? Co? Já jsem oni dlouho Minecraft očividně nehrál a můžete mi říct, prostě to dělám tou sekerou? Že to neudělám takhle? Branch mining nebo branch marking, co? Tak. Uděláme si aspoň dřevcové nástroje, hop. Aspoň dva. Když krumpáč mám, takže na co dělám dva, tak uděláme dvě sekery a aby se neřeklo. Tak! Jdeme sekat! No, jsem to nehrál, takže... Bude to zajímavé, protože si určitě pamatuju, jak ta hra má vypadat a takové ty věci koniny k tomu. Nicméně zakleneme samozřejmě dřeva. A hop. Tak. Je, yeah, pojď sem. Box, ten craft box, nebo Minecraft box, nebo crafting table, tak, table. Útok na prasečí útok, prasečí vraždy. Výborný. Další prasečí vraždy. Pojď, prase, chcipni. Výborný. No, našli jsme nějakou savanu, nebo co si tady...
Nelíbí mi to. Tohle to video se bude samozřejmě trošku sekat, já vím proč. Protože načítám čanky a já si pak, až se nejdu obydlí, vlastně kde budu bydlet, tak potom všechno změním na... Se z něj nastavím, trošku si s tím pohraju, protože já ten díl chci už strašně moc dlouho nahrát a furt se mě problém s nahrávání, nicméně už se to spravil trošičku. A proto můžu vlastně jako kdyby takhle nahrávat, nebo jestli mi to povedlo prostě si tak udělat, abych to mohl. A vzhledem k tomu, že teďka ještě sice sobota, pro někoho z vás je sobota odpočinku jiné, ale pro mě není. Protože já v sobotu už aj musím pracovat do školy. Takže proto. A mám takový pocit, že mám takový divný zvuky. What the fuck? Co? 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 Ty vole, vypadá, kdybych hrál Slendermana. Ty vole. Ty to vypadá těsně! Ty vole, to vypadá moc hrubě. Je, kartu mluví, jupi! Ne, počkej. Tak tohle je naprosto tronovská hra, vole. Tohle je brutál. Ty vole, děláš si kozy? No tak to je luxus. Tak tohle, no ty vole, ne, tak tohle mě naprosto potěšilo. Oh, jo, tak toto je moc dobrý. Kaš? Prase jsem slyšel. A, prasata! Lochna. Počkej. Na jako je to divný, ale... What the fuck? 8 bit, to není 8 bit, to je 4 bitová grafika, ani to ne, ty vole, what the heck? Like a shadow in the horror movie, černobílé. Moc zelené. Kolik dioptrií na tohle potřebuju? Houbičky. Houbičky, výborný, máme rádi houbičky, ano. Ty vole, co to je? Ha? Fuj, prostá grafika. Furt to je nějaký ono. Vypadá trošku už normálně nic. No to mě poserte, co to v tom Mojangu vyrábějí. Tak, uděláme si most. Ale lighting bug furt neopravili. Očividně. Čepapá, prase! A i po praseti. Prase v obňa a prase po něm. Tak. Tak samozřejmě kvalitní sekerou zničíme hlínu. To je vždycky lepší. A, prase. Prasátko, co? Hami. Ty vole, to je vám. Pojď sem! Ty čuníku! Proto. Železo. Ale tady prostě nechci bydlet, to je hrozný místo. Zase Minecraft mě furt trolí. A, tam to vypadá nějakou horu. A hodně prasátek, tak. Čapapá! Ura, blabla! Chcipni! Co tady hodíš, jak vítr pod splavem? Hovno pod splavem teda, ne vítr pod splavem, to asi není. Vítr pod splavem jim je, ale není tam hovno pod splavem. Už jste někdo viděl hovno pod splavem? Ne? Vy jste tam měli. Je to úžasný pohled. Tak, počkej. Proč tady všude mám takový ty divný palmový stromy? Už mě to deptá, jako docela. Tak počkej. Víte co, abych vám ještě omezil to, tak si dáme fast grafiku. Abych vám... Jo, postel si chci udělat, tak to je brutál. Hnedka ovce, počkej. Jsem dělal dvě sekery. Minecraft mě čím dál víc zrazuje. Něco mi tady nehraje. Tak, uděláme si aspoň tuhle sekeru. Uděláme si aspoň... Tak. Meč! Potřebuji meč! Tak. Ajá! Bombac! Aj po ní. No, tady je vlna. Musím tak predátor v poušti. Jo. V džungli nebo v lese. Prostě přiblížit se. Jo, pomalučku. Tak hopa, mama, po ní! Tak, je to. A... Já nemůžu chodit. Aha. I am so stupid idiot! Počkejte, já jsem fakt dlouho Minecraft nehrál, tohle bude komický. Co žereš moji trávu? Ale pořád si pamatuju, že dáte semka maso a dáte semka jednu tu. Tak to začne pálit! Aaaa!
Tak, hej po ní. Tak, počkej, já mi tady... Můžu jít dřevo spálit? Ne, nemůžu určitě. Tak, to vyjde. Jo, už se můžu najest! A, vidíte to? Počkej, tak tady dáme více. Tady dáme všechno a budu zabít krávy! Let's kill some cows! Musíme zabít kravičky, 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 jaslepičky, jaslepičky! A máme kůžu. A, čau slepica, a, čau slepica. Pá, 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 výborný. Ať, drž, drž, aj po ní, pojď, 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 aj po tobě. Výborný. A, jaj, po ní. Tak. Hej, drž, a, drž, buf, a. Ale slepička, jo? Pomalučku, pomalučku, si berte suroviny. Pomalučku, jak se snažíš zdrát? Mě neutočeš! Chcipni! Výborný. Tak, hezky teďka chmílečku, mílečku. Aaaa! Aj po ní! A je to. Tak, jak si poděláš tady, jo? Co ničíš tu trávu, co? Co si dovoluješ? Co mě čumíš? Umři. Tak. A těžíme si jídlo. Ha, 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 ha. Hajá! Pum! Aj po ní, vole. Špícoidní! Špíca. Těžká pohoda. Tak, tam musím si udělat mezi nimi, co? Takže tak. Tak. A masíčko dobré, masíčko domácí, vždycky jen to nejlepší. Tak, vezmeme si krafťák. Uděláme si, dáme si seka masíčko. A já nechci na poušť. Koho by to bylo žít na poušti, co tady máme? Počkej, to je pravidelná stavba. Já jsem tak šťastný už prvním díle a už jsem zase spadl. Tak se podíváme hezky, jak to tam vypadá. Co to je za zvuk? Slyšel jsem spidera. Ne, počkej, to když zničíte, tak spadnete, tak to spadne dolů a odpadí vás, to je nebezpečný. Ale, tady je to. Jo, ještě, že tam není ten váhový pršuplet, už by to dávno bouchlo, ty vole. Fujky. Tak, podívám se. Ty vole, já mám strašně ten spider mi napadne ze zora, ale... Protože když mi spadnu, tak umřu, že jo, a to umřu hnedka v první díle, to je trapák, že jo. Je trapas, jen si nemůžete dovolit. Kosti, jo? Tak, pecka. A diamanty! Jo. Tak ještě vygrabu TNTčka. Ty vole, Minecraft už mám začínat zase rád. Mám rád Minecraft. Jo. Pecka, vaši. Super váhu dva k tomu. Pecka, vaši. Pecka, fakt pecka. Pecka. Diamanty, Diamond Horse Armor, vole. Nice job, vole. Já už se ničeho nebojím. Akorát toto je divný genero. Co? Pustí ven. Máme noc. To se mi nelíbí. Kurva, mám takový bordel v tom, víte, neskutečný bordel. Zombík mě asi chce obejmout. Ty mě chceš obejmout, co? Je to ještě někdo, kdo chce obejmout, ne? Chceš mě obejmout, jo? Hej, mě obejmout, ty hajzle. Ti dám. Monster Hunter. I am the Monster Hunter. Jdete mi vlnu? Tady. Mí! Já mí! Spí! Spí! Už spím. Co čumíš? A? To máš za to, nemáš na mě čumět. Dejte mi postel. Pressure plate, nepotřebujeme, co mi doprve byly pressure plate. Už já vidí krafťák sebou. Ha! Počkej, tam to vypadá, ne. A hořící skeleton, skeleton pod stromečkem. Jo, já bada. Moc spiderů tady okolo je. A creeper tam dále na mě bude syčet. A druhý creeper se k němu přidá do té líbězné písně. Já se tady procházím po poušti, kdy mám úplně minimální render distance, protože natáčím přes Fraps, ale natáčím přes Open Procaster Software.
Dneska se tady podíváme na kaktusky a budeme se obejmeme kaktus, který mě má očividně strašně rád. Já si takhle tady káču pouští, dokud to tady celý neskončí. Další ryby mě napadají, zomík tam na mě vrčí. A dostane po papuči, protože mám Stone Sword. Něco a písmo dodá. Ten Stone Sword, jumping on the mountain, to není žádný rým. Co to je? Láva. Přírodní ukaz. Láva. Já si takhle jdu stále tou nudnou bílou písničitou pouští, až narazím na konečně normální biom. A tam se skvit skoupit s dalším skvitem, doufám, že nedělají to, co si myslím, to bych nemohl zasnívat na tu kameru, neboli to rozkostičkuju. Samozřejmě jste to neviděli. Špíca. Máme tu další brýdy, musíme něco zničit. A konečně normální biom se tu objevil, panu Dieselovi se naskytl. A zas tu máme Minecraft. Co? To se už nerýmuje, musím přestat. To se nerýmuje. Prasátka. Ovečky. To špíca! Chcípni prase, ty taky, co čumíš. Dej místo na srandu, jej se chcípák, na běžnici páse, pojď. Pojď, chcípni. Hajá! Hej! Ty jsi mi zdrhl, parchante. Tak, zabijem prasátka, pojď. Prasi, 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 donorosi. Prasi, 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 prasi. Musíme si podívat. Prasátko! Tak. No, ale zatím jsme se neusadili. Nicméně. Kytičky! Kravičky! A kuzlátka. Slepičky do toho, normální stromečky a břízy, které mám strašně rád. Japadá. Tak mým cílem teda bude, aby se usídl někde blízko pouště, která byla hnedka tam. Abych měl dostatek skla, protože určitě budu chtít dělat okna. Aby žádnej creeper mě nebo skrýprovat. Ale to je nějaká planina? Asi jo. Tak, počkej. No. Hele. Dobrý. Výborný, špicovní. Tak. Co čumíš? Cípni. Nečum na mě tak debilně. Zas jsme u těch debilních stromů. Ježišmarja, to je hnusný biom. Ty vole, tam nejdu. To je fakt hnusný biom. Tak, počkej. Já pa pa ram pa pa ta pa ta pa tam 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 tam. Hop hop ela hopla ela hopla ela hop. Kytičky zase ty vole ty kyty. Já zombík to byl. Zombík to rčel. Ah, ty vole, kurva drát. Ty vole, děláš si prdel? Jo, hajzlu! Ty vole, jak to jsem porodil 4 děcka. Cipni! Počkej, já si myslím, že to je nějaký nezleva ještě. Uhlí, ty vole, vykopat uhlí. Špíca. Ty vole, já jsem porodil snad 4 děcka teďka. Nemožný. Ty vole, to jestli se bude stávat v tom Minecraftu často, tak asi porodím, fakt jo, porodím normálně, porodím už. Uprdele práce, vole. Prčic. Byla to sranda, ale. Kde mám to jídlo? Zase nemám žádný vypálený, že? Špíca. Tak počkej. Co je tady? No, bylo potřeba si najít někde tu... Bylo si potřeba někde najít... Tak uhlí a vypálíme si 20 tohle. Musím počkat, jestli to vypálí, nebo s ním... Ne, nesním maso, to je úplně na hovno. Zahřeju si nožky, je třeba tři nožky si zahřeju.
Tak, sníme maso. Podíváme se po okolí. Hala, hala, to vypadá zajímavě. Jo, to vypadá fakt dobře. Ale zase tady, tady nikdy není blízko poušť. To venku bude chcát, nebo co? Takový divný tady toto. Tak. Tak, zbereme. Je nuda to kopání, musíme mít něco novýho. Tak, nějaký uhlíčko si vykopeme, nějaký uhlí. Tak, špicoidní. Co podíváme dál, třeba do té jeskyně. Co? Žádný nepřítel. Tak, sam, já vím, že to mám tu forčku. Forčku? Ne. Furnace, ne forčku. Forčku, ty vole, já blbnu jak kůň. Koně jsme ještě narazili, jo? To bych chtěl koňáky, aj. No. Nevím, no. No, uděláme to následující způsobem. Já se tam vrátím proto, ještě chvilku se projdeme. Jichom našli hodné místo, protože fakt by to chtělo aspoň poušť mi u sebe, ale zmi nějaký inteligentní biom, třeba jako planiny nebo normální les. Možná i džungli by snes, ale nic jiného bych asi nesnes. Třeba mi tady do prdele sen. Sen, tak. Hele, tohle vypadá normální biom. Špíca. Jo, je tam ovce, známka dobré kůže, dobrý toho. Ale chybí mě tu ten třetí biom, nebo druhý, nebo kolikátej. Prostě potřebuji nějak. To, že si mi nechce chodit 4,5 km někam do prčíce, aby tam vytěžil písek, jako. Neblbost. A nebo že bych byl bez písku, že bych byl v tom? Že bych byl hoře? Ha, chunk, se nedaloudoval. A je další nějaká pekelná... PEKELNÁ JESKYNĚ JE TADY! Že by si usil pekelných jeskyní, se mi taky moc nechce. A tam je zase debilní biom. Ježuš kotek, co to je za svět generovaný debilně? Fakt debilní generovaný svět. Tak počkej, to musím nějak vymyslet ještě. Hop! Dobrý. Tak, co podíváme tady? Jo, super. Písek? A to není biom, to je pobřeží pískovatý. Tak, počkej. Podíváme, co je tady. Hej! Tak, pojď, ne? Pojď, ty straš pytle. No, ale nic není, to je nuda, ani hudba nehraje. Už nehraje hudba. Kurňa, chci hudbu, ne? Prčic. Ještě ani nepršel, takže asi svět bez pršení. Možná jsem neměl napsat do toho nuly a jedničky, když nevím, co jsem přesně napsal, ale můžeme si to vyhexovat potom, bych vám to mohl přeložit, co jsem to napsal. Protože už umím překládat nuly a jedničky, taky zajímavý, jsem se naučil. Tak. Ty brý, ale furt tu není nikde nic, co by se mě líbilo prostě. Prostě fakt tu není, víte co? 16 čanků mě loady dopředu, vole. Tak, nechám si naudovat svět. Teďka nám to brutálně seseká. Ale! No, to si nechám líbit, ty vole. Jo, takže asi musíme stáhnout, protože to laguje už i mě, což je nepříjemné. Já to vyřeším, to se nebojte, to jako všechno se dá vyřešit, to jako o tom žádná, ale teďka je o to, aby se to video měli plynulý. Tak, hele. A hora, špica. Akorát ten hnusný biom, kdy máte takovou hnusnou trávu. Aha, toto vypadá horu. Nevíme až na horu. Slepičky, ale uhlí, tak to si vykopu ještě. Prostě, ale fakt by to chtělo někde najít prostě místo, kde, kam bych, nebo důl, nebo něco takového, ale ne prostě tak hnusný biom, jako to je. Nebo biom, vle, už z nich se to čte, jak jsem s tou penervní. No, to je prostě kus hory, to je pecka.
A? Vypadá to slibně tady už. Hodně stromečku. Ne, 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 zimní biom, to je další biom, který nesnáším. Ach jo. Já se dokážu vybrat. Pěkný hnus všude. Ty vole, to vysoká hora, jak svině. Jak se nám smívá, očividně. No, jak půjdu chvilku... Jo, to jsou ovce, už si myslím, že to je Slenderman, ty vole. Pecka. A, už je noc. Musíme vykopat tohle, kde byli. Tak, vyspíme se. To je pecka, ty vole. Furt jsem nedošel na to. Ale, tak. Skeleton na moři, to je dobrá zpráva. Au. Skeleton na moři, au. Plno hor. Ty vole, jsou sami hory! No. Tak je zkusím je obejít ještě ty hory. Najíme se. Potřebuji se najest. No i v reálu. Je 6 večer. Už mám potřeba bych se najest. To je jeda. Aj. Tak. Hop, hop, hop. Je, ty koňáku! Bože. Najdi mi, já nemůžu najít normální místo, třeba nějaký normální... Wow, brzdi, brzdi, dizle, ty vole, brzdi. Zas až moci přehnal. Neču na mě! Lepče. Hej, toto vypadá fakt docela luxusně, jak jste... tak poušť, no. Ach jo, dobře, jak se smířím s pouští jakýkoliv stromovým biomu, no ne, jakýkoliv kromě toho debilního stromového biomu. Se spokojím s jakýkoliv, a ještě toho zimního. Tam nic není. Skáču jak slime, tyjo, to vydává se jak slime, to je zajímavé. Hop, hop. Come on, hej! A nebo, no, to je ten debilní. To má jak hnusnou trávu. Tak to někdo může, co? Ten Minecraft si úplně změnil k nepoznání. Se mi nelíbí. Se mi vůbec nelíbí, ale. To se mi vážně nelíbí. Poušť, kaktus. Ach jo. Tak. To je divný. No, hele. Víte co? Já se v dalším díle ozvu. Já to ukončím teďka, protože je to zbytečné, abych teďka něco hledal. Tak jsme to zkusili, aby se viděl, jak probíhá mé hledání domova, kde budu bydlet. Takže dámy a pánové, z toho lipeckou si dneska s váma loučím. Mějte se, doufám, že se vám video líbilo a určitě se podívejte dál. Zatím zdarec.